Čau, já jsem rád, že tě vidím. Já jsem teda chtěla se strašně omluvit, že vypadám fakt blbě. Na to, že jsi v karanténě, vypadáš perfektně, ale spousta lidí, kteří jsou v karanténě, vypadají hůř, si myslím. Jsi taková barevná, veselá. Jo. Fakt? Co to máš na těch, na těch prsou, na tom svetru? Tak chápeš, tak jako nemám co dělat, tak co mám dělat? Takže já jsem si udělala, že budu krásná. Takže tady mám brože jako Adina Mandlová. Mám to, jak to je trochu kovový, tak si přijdu jako třeba blanický rytíř. Podívej na mě, tady mám hrneček jeden. Tak to máš strašně smutný. Já si to neumím dělat hezky jako ty, protože jsem kluk. A co máš? Hele, můžeš mi vysvětlit? Co to je? Mám tady závoj svatební takový. To je pytlíček na věci. Můžeš v tom nosit peníze. To je hurvínek? To je spejble. Já koukal jsem to v dětství. A jsi psychicky v pořádku. Hele, a můžeš to mít i na uši. No. Na uši se pro slona, ne? Člověče. Doporučuju tuhle šťávu, víš, jakože to klopíš. To mám to ze sociální... Cože? Jako ze sociální dílny, jo? No, tak schráněný já... dílny. No, mám odtud třeba čmelín. Co to je? No, takový čmelín, čmelákov. A počkej, víš, že jsi první člověk, který, jako který já jsem poznal, že má doma, jako že jsi majitelka čmelínu? Tak ale nemůžeš být sám. Jako, chápeš, ty nemůžeš být sám v karanténě. Tak já jediný, kdo teď s tebou může být, je čmelák. Kde ty věci kupuješ? Na Breakfast Story. Je na Breakfast Story. A to je všecko schráněný dílny, jo? Jo. Jediný český e-shop sestavený pouze z produktů ze sociálních a chráněných dílen. S láskou a respektem k lidským odlišnostem, řemeslu a přírodě. Ručně, šetrně, udržitelně.